Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 12, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, já si myslím, že to počítání tady nechám na vás, ale co bych byl rád, abychom si procvičili vyhledávání čísel v těch tabulkách. Takže C2, C, řádek C, sloupeček 2, Kříží se mi to tady za C2, doplním 31. Nyní si změním barvičku. Minus A2A2. A2. Tady se mi to kříží. Minus 6. Vy už dopočítáte. Jedeme dál. C2. Tak C2 už jsem počítal, nebo nepočítal, spíš vyhledával. Takže to bylo. C2 31, 31, minus B3, takže B3, B3, kříží se to tady, minus 7, jdeme dál, vypočítáte sami, A3, A3, 27, plus C1, takže plus C1, C, C, 1 a to je zde, C1 plus 3. Zase sami dopočítáte a budeme pokračovat ve vyhledávání. D1, D1, 30. 7 minus D2 minus D2 D2 minus 9. Výborně, vy to dopočítáte, D2 plus D2, tak to už jsme teďka vyhledávali, tak to máte jednoduché. Tak, rozumíte hlavně tomu vyhledávání, jak to v té tabulce najdete? Výborně, první písmeno je řádek, skřížíte se sloupečkem, se sloupcem. Ano? No a tohle to dopočítáte. Tak se do toho dejte.